Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odysee vás zdraví Vítek a já už tady v dnešním pořadu dnes večer vítám komentátorku Janu Markovou. Janí, vítej, počase u nás, hezký večer, ahoj. Dobrý večer všem posluchačům, ahoj Vítku. My se dnes samozřejmě také podíváme na prezidentské volby, které zhodnotíme, protože určitě na to všichni netrpělivě čekáte, ale ještě předtím začneme něčím, co se nás bezprostředně dotýká mnohem více. Většina obyvatelům Česka totiž klesá životní úroveň. Charitativní organizace začínají být stále více zahlcené požadavky na dovoz jídla, zatímco bankám a spořitelnám raketově stouply zisky. A určitě netřoubí dusnouzí. Tohle téma o bankách asi nám všem leží v žaludku, možná je dobré příště banky probírat na lačno, ale jak to vlastně je s těmi bankami, Jani? Tak tady v podstatě je zajímavá, tady nastala zajímavá věc, kdy všem, jak jsi řekl, obyvatelům České republiky se snižuje životní úroveň, ale banky a spořitelny v České republice mají naprosto rekordní zisky. Například v České republice za loňské, tři čtvrtletí stoupl zisk, meziroční zisk těmto bankám o 30,8 miliardy. To znamená až na skoro 82 miliard korun. A stejně jako ČES, tento má podobně. Tam čistý zisk ČEZu stoupnul též zhruba na 75 miliard korun. A tam je vlastně zajímavé, že to překonalo i jejich vlastní odhady a čistý zisk, ten v podstatě jejich odhad a očekávání bylo o 5 miliard korun a ono to nakonec bylo až vlastně o 10 miliard korun. Takže ČES v roce 2022 vydělal 8x víc než v roce 2021. A pokud bychom teda všichni očekávali, že se to nějakým způsobem promítne do cen pro konečného spotřebitele, konečného odběratele, tak to bychom byli zklamáni, protože jak jsme sami mohli vidět na svých zálohách, tak se to promítlo spíš opačně. A když si k tomu vezmeme, že vlastně ČES ze 70% patří státu, tak je to docela paradoxní situace. Čím víc ČES vydělává, čím víc stát vydělává, tak tím hůř jsou na tom obyvatelé a lidé. To je fakt, to je takový paradox, ale ono to možná ještě stoupí. Ne, protože bychom měli předeslat, že je to vlastně odhad za 3/4 roku. To znamená, že ještě to poslední kvartál to ještě třeba stoupne. To znamená, že ten jejich odhad, který ještě oni sami měli nižší, než co vlastně je v reálu, tak je to určitě potěšilo, takže ne všem klesá životní úroveň, milí posluchači. Nicméně se zdá, že ty banky se asi nevěnují dobročinnosti, že? Maximálně pro vlastní kapsu nebo spíš pro vlastní safe a těm charitám asi moc nepřispívají, že? A tak oni hlavně přispívají svým mateřským společnostem, kde sanují různé tam jako špatné hypoteční úvěry, co poskytují a podobné věci. Jo. Tam, kde vlastně v Německu třeba banka prodělává a v Česku německá banka vydělává, no tak logicky ten zisk z té české banky se přeleje do té mateřské firmy v Německu a tady nic nezůstane. Tak je to nastavené, že jo. My vlastně ty banky nemáme od toho, aby podporovali jako české lidi a aby pro české lidi byly nižší úroky, nebo aby byly aspoň srovnatelné, jako jsou všude jinde v Evropě. Hmm. Tak to není. My máme opět nejvyšší úrok. Takže... To znamená, že čím více se firmám v Česku daří, tím hůře na tom čeští spotřebitelé, čeští klienti jsou. To je takový opravdu paradox, protože samozřejmě by to mělo být naopak. Nicméně, kolik myslíš, a to bych se tě právě zeptal, to si načetla právě teď, kolik myslíš, že z těch peněz reálně zůstane v Česku a jsou zdaněné? Kolik si jich stáhnou mateřské banky do zahraničí, jak jsi říkala? Protože to je účel dostatečně vyždímat a podojit obyvatele vazalských států a pořádně se na nás napakovat. Co má reálně tedy Česko z těch zisků bank? No tak já samozřejmě nevím, kolik je to přesné číslo, nejsem úplně ekonom, ale tam je důležité říct i to, že kdyby to číslo náhodou bylo podezřelé vysoké, co by nám tady zůstalo, tak se dělá takový trik, kdy v podstatě nějaká část té matky, té prostě mateřské banky, někde třeba na Kajmanských ostrovech, naúčtujete české bance, nebo teda té bance v Česku, nějaké jakoby náklady. To znamená, ona tímto způsobem ten zisk, který by tady teoreticky byl, kdyby tady teda zůstal, stejně vyvede pryč. Takže já si myslím, že tady skutečně zůstává to absolutní minimum, které zůstat musí, aby to nebylo teda úplně trapné.
To je neuvěřitelné, jsou takové triky. My jsme vlastně jeden z nejbohatších národů na světě a měli bychom se radovat, že naše banky mají takové astronomické zisky v době inflace. O 50 miliard vyšší zisky za 3/4 roku 2022. Mně ale není pořád jasné, proč je tedy stále obtížnější na ty hypotéky a půjčky u bank dosáhnout. Tak ono je to tím, že tady se snižuje vlastně reálná úroveň a finanční možnosti českých lidí. A ty banky se samozřejmě bojí. Takže když máš v Německu třeba hypoteční úvěr za 2,5%, tak tady teďka, pokud se nemýlím, je to aktuálně kolem nějakých třeba 6,5% nebo tak nějak. A zároveň ty banky požadují záruky v podobě peněz, které musíš ty mít. Jo? Takže ty, když si chceš třeba vzít hypotéku na dům, tak nejenom, že jako dřív jsi musel mít pozemek a tím pozemkem samozřejmě ručit, ale ty teď musíš mít ještě poměrně značnou hotovost. A to pokud si člověk, který je po škole nebo prostě mladý lidi, víš, kolik sám stojí byty, takže na to nemáš šance dosáhnout. Prostě ty hotový peníze nemáš. To znamená, nedosáhneš na tu hypotéku. Tam je ještě teda další věc. Ono to je problematické i u hypoték, které lidi už teďka mají. Protože já mám třeba kamarádku, ta pracuje tady v tomto sektoru už dlouhou dobu a ona mi říkala, že vlastně je velký problém s tím zdražováním třeba těch stavebních materiálů, protože tam to bylo naprosto skokově. Lidé si vzali úvěry, mají nasmlouvané nějaké kolaudace, to je vždycky vlastně součástí té smlouvy. A teďka si vem, že se ti zdražily energie, zdražily se ti stavební materiály x násobně, to opravdu není o 17%. A zdražila se ti, pokud jsi neměl fixaci, nebo pokud jsi měl fixaci a zrovna ti končila, ještě se ti zdražilo tohle. Ty prostě nemáš za co to do toho termínu dostavět, ty peníze nemáš a další úvěr ti ta banka neposkytne. Takže co máš teďka dělat? Samozřejmě, to znamená, že člověk je v kleštích a zvýší se to vlastně na obou stranách. Jednak v rámci té hypotéky, respektive úvěru, půjčky a jednak ještě v rámci těch stavebních materiálů. To znamená, pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic. Postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey. Přejdete se k nám také. Budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.